Věříme, že zdrojem veškerého života je Bůh a základním životodárným vztahem je láska mezi Bohem a jeho synem Ježíšem Kristem. Bůh je dobrý a protože chtěl svoji lásku sdílet, stvořil tento svět. Stvořil vesmír, zemi a veškeré tvorstvo. Člověka stvořil jako muže a ženu a vložil do nich svého ducha. Stvořil je, aby i s nimi mohl mít důvěrný, láskyplný vztah, jako se svým synem v nebi. Člověk však boží důvěru brzy zklamal. Nechal se svést božím nepřítelem, satanem, a přijal jeho radu. Rozhodl se vzepřít se Bohu a žít si po svém. Tomu se říká hřích. Ten přerušil jeho vztah s Bohem a jako důsledek přišla na zem smrt a zlo. Bůh měl plné právo člověka zatratit a nechat ho jeho osudu, ale neudělal to. Z lásky k člověku poslal na zem svého jediného syna, který se vzdal nebeské slávy a důstojnosti a narodil se v těle bezbraného malého dítěte. Ten chlapec pak vyrostl v dospělého muže a během pouhých 3 let změnil osud lidstva. Vyučoval o království, kde vládne dobrý Bůh, uzdravoval nemocné a křísil mrtvé. Dokonce utišoval bouře. Miloval každého, i lidi, kterými ostatní pohrdali. Nakonec ho jeho odpůrci křivě obvinili, byl odsouzen a popraven strašlivou smrtí ukřižováním. Tím se naplnil boží plán. Ježíš byl nevinný, ale vzal na sebe smrt, trest za hříchy každého člověka. V lidských dějinách bylo ukřižováno mnoho lidí, ale jen jeden, Ježíš Kristus, vstal 3. dne z mrtvých. Ukázal se několika stům lidí a po 40 dnech vystoupil zpět k Otci do nebe, aby se ujal vlády jako pán nebes i země. Svým učedníkům seslal na pomoc Ducha Svatého a přikázal jim, aby šli do celého světa a šířili radostnou zprávu, že Bůh smířil člověka se sebou samým. Bůh lidem nabízí možnost obnovit ten původní přerušený vztah důvěry a lásky. Vztah, který otvírá dveře věčnému životu. Každý člověk do něj může vstoupit, pokud uvěří, že Ježíš Kristus byl ukřižován a vzkříšen a zaplatil tak i za jeho hříchy. Pokud takový člověk podřídí svůj život Ježíši jako svému pánu, získá věčný život a stane se součástí společenství věřících lidí, kteří se rozhodli Ježíše následovat. Po smrti existují jen 2 možnosti existence. Věčný život s Bohem, jeho království, nebo věčné utrpení bez Boha. Žádná 3. možnost není. Každý člověk si během svého pozemského života rozhoduje, zda Ježíše přijme nebo odmítne, a tím stráví věčnost buď s Bohem, anebo bez něj.